Běž. Já jdu, vole. Ty krávo, poleno. Já si beru to poleno. Už jsou tam zpátky. Krávo, si člověk nemůže vzít ani poleno do píči. Hovno, to je 51, to nikam nejede, vole. 51? To jede do Ztracena. To jede ke mně, Ne, to jede do Ztracena. Ale bacha jede, vole, autobus, ty debile. Je píčo, žrádlo, vole. Víš tam něco vzít? Přesně tak. A tam se projdeme a koupíme si, nažerem se tam a pojedeme třeba zpátky. Koupíme si žužu. Já ti to pak dám, ty prachy, víš co, za ten lístek. Jo, díky. A je to teda pro 2 a je to v kolik? 4,40. To je. Jo, dobře. Tak jo, díky moc. Já jsem to chtěl. Píčo, my jedeme do Kralup. Dělej, vole, jedem do Kralup, dělej. No a tady máš lístek? Jedeme do Kralup nad Vltavou. A vůbec nevím proč. Nevím kolik, ty vole. Takže Míro jako... Co myslíš ty, Mi vole? zima potřebuju cigára a potřebuju do Kralup. Čo? Toč to. Hana Zagorová, Lucerna 2010. Ty vole, už jsme tam seděli, kurva, jedem do Kralup do píči. Nejedu, vole. Proč nejdeš, vole? Fakt spát. A já chci jet, vole, do Kralup do píči. Když už máme lístek, kurva. Vole, už se zavřely dveře, dělej, jedem, vole. Ty jsi čurák, ty jsi takovej čurák, vole. Jsme mohli, ty jsi debil, proč, vole, tak proč se kupoval, vole, když jsi tam nechtěl jet, vole. Já jsem tam fakt chtěl jet, vole, já jsem se tam chtěl najíst, vole. Já ne, se najíme tady, ty vole.